Ahoj, všechny vás zdravím z nemocnice z Kordoby v týmovém triku. Stav se lepší, zítra bych měl být schopen přepravit do Čech, takže se těším. Strašně moc bych vám chtěl poděkovat, doufám, že jsem vás moc nesklamal. Samozřejmě bych chtěl poděkovat i partnerům, rodině, protože bez nich by to nešlo. Vy jako fanoušci nejsilnější základna, si troufám říct, mě jako českýho jezdce na motorce jste mě hnali naprosto úžasně a já doufám, že se na jaře brzo zase ozveme z nějakých závodů a budete nám držet palce, takže děkuju. Několik českých motorkářů odpadlo ze soutěže, krom zmíněného Ondřeje Klimčiva, také Rudolf Lhocký a Milan Engl. V soutěži pokračovali David Pabiška a Jan Veselý, takže pojďme si poslechnout toho rychlejšího z nich, jak se cítil před dnešní etapou. Je to tedy David Pabiška. Musím říct, že se cítím dobře, ale nebylo to úplně jednoduchý. Měli jsme dneska skoro 1000 kilometrů, takže jako náročnost tam byla jasná jenom těma kilometrama. Bylo to rychlý, technický zároveň, právě že to bylo rychlý, tak ke konci už byl velký nárok na pneumatiku, takže už jsem tam vzadu nic neměl, takže už to muselo být takový opatrný, protože prostě skutečně to nebrzdilo, neakcelerovalo, ale hlavně nedrželo to v zatáčkách vzadu, takže vždycky to někde tak trošku nečekaně ustřelilo a hrozil nějaký pád nebo něco, ale zaplať pámu, dal jsem si pozor, neupadl jsem nikdy, jel jsem tak, abych šetřil nohu, myslím si, že to ani nebylo potřeba, dneska jsem byl úplně v pohodě a docela jsem si i pak zazávodil a samozřejmě je tam tlačenice kolem toho mýho místa, takže mě tam přeskočil jeden kluk, ale od Fabrický, od Šerka, takže jako tam na něj jako nemám absolutně nárok, ale jsme v cíli předposlední etapy, to je pro nás důležitý a uvidíme, co přinese zítřek a doufám, že už to bude bez problému a udržím si tu pozici, kterou mám, i když minutu 20 nebo 15 na mě dotírá jeden, takže snad si s tím zítra nějak poradím. Okolo 15. místa v kategorii osobních automobilů se pohybovali dva čeští reprezentanti, Martin Prokop a Miroslav Zapletal. Pojďme si tedy poslechnout, jak na tom byl před tou dnešní etapou Martin Prokop. Dneska nás čekala předposlední dakarská etapa. Je to sice kousek před cílem, ale byla to druhá nejdelší, takže žádný flákání a musím říct, že jsem se těšil, že to bude konečně zase rallyová etapa, že se hezky svezem, což tak bylo kousek po startu, kdy jsme nasadili docela velký tempo, ale bohužel 15 km po startu jsme udělali kolo, museli jsme ho jí vyměnit, takže jsme si dali pěknou rozcvičku hnedka na začátek ale pak jsme zkoušeli furt pokračovat v nějakém tempu, aby jsme si ještě trošku vylepšili celkový pořadí a zkusili ještě o to zabojovat, což se povedlo. Dojeli jsme na úřad před náma a trošičku jsme se posunuli v tom pořadí a nakonec jsme to odjeli bez problémů a všechno se zmákli, ale musím říct, že ta etapa byla druhá nejdelší, ale na čas jsme jeli nejdýl, jeli jsme skoro 6 hodin a musím říct, že po těch 14 dnech už je to fakt těžký, už ke konci jsem fakt trpěl a už to bylo dlouhý, takže jsem rád, že to máme za sebou. V soutěži kamionů se na poslední etapu chystali Jaroslav Walter, Tomáš Vrátný, Martin Kolomý i Martin Macík. Samozřejmě se těšili už do samotného cíle, takže pojďme si je poslechnout. Tak posílám pozdravy z Carlos Paz, už na cestě zpátky, jsme podruhé v tomhle bivaku. Nejdřív to bylo po cestě do Bolívie, teď už směr cíl. Zítra bychom měli vidět Rosario, všichni v to pevně doufáme, všechny 3 auta. Dneska jsme úspěšně dokončili etapu. Artur byl nejúspěšnější, ale to bylo jenom proto, že 180 km mě nechtěl pustit jeden z holandských manů. Bylo to trošku konfliktní situace, troubili jsme, jak jsme mohli, nakonec jsme to vzdali. 3krát jsme vymetli příkopu díky tomu, že jsme neviděli vůbec na cestu, ale už je to za náma, úspěšně jsme to absolvovali.
úspěšně jsme dojeli do cíle, což je nejdůležitější. No a zítra posledních 180 km, pevně věříme, že by se nic zvláštního nemělo udát. Měla by to být hodně rychlá etapa a pak už jenom dlouhá spojovačka do Rosaria, směr rampa, vyhlašování výsledků. My hrajeme ještě o 10 minut v přímém souboji s Martinem Kolomým, poněvadž jsme pomáhali Kamazu v Dunách vytahovat ho a doteď nám neodečetli 10 minut, takže píšeme dopis na direktoriát soutěže. Pevně věříme, že nám uznají těch našich 10 minut, odečtou nám je a tím se zmenší šance Martina Kolomého na to, aby nás předstihl. Takže uděláme všechno možné, aby jsme úspěšně absolvovali Dakar a zítra si užili rampu. Držte nám palce, fanděte nám, budeme to potřebovat. Díky. Předposlední etapa byla hodně rychlá, pro tým Tatra Bagira velice úspěšná, protože jsme udělali strategii, abych jel za Jardou, kryli jsme mu záda, akorát jsme měli velký problémy na startu, pořadatelé nás nechtěli pustit na start, postavili se tam konkurenční kamiony, tak podáváme na to protest, aby jsme si spravili čas, ale já si myslím, že dnešní trasa byla tak nalajnovaná, ideální pro Tatru, velký skoky, zatáčky v horách, jako já jsem byl úplně nadšenej tady z této speciály. Měli jsme hodně dramatický příjezd na start, protože nám bouchla pneumatika, tak jsme ji rychle museli vyměnit, tak jsme si pozorovali jsme čas, a aby jsme byli včas v té speciále a pak se stalo to, že se tam konkurenční kamiony naskládali a stejně jsme se na ten start nedostali, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Závodili jsme si hezky, já si myslím, že dobrý, myslím, že jaký 18. místo, takže na dohánění úplně super, celkově úplně nevím, jak jsme na tom po včerejšku, ale jedeme, jelo se nádherně, auto vůbec, žádný známky nějakého problému, takže pozitivní. No a pozvolna už přicházíme ke kategorii motocyklů. I všichni motorkáři se zpočátku v této soutěži trápili s velkým nánosem bahna. Mezi špičku patřili Portugalec Goncalves, také Barreda Bort, Van Beveren, Meo, Price, to jsou jména, která se prosazovala na předních příčkách v jednotlivých etapách té soutěže, kterou si trošičku zrekapitulujeme. Samozřejmě hodně se čekalo o Tobyho Price a Mea. Mám sebevědomí, daří se mi navigace, přesto ještě dokonce zbývá hodně kilometrů. Stupně vítězů mám na dosah, ale bude to ještě těžké, musím udržet nervy na uzdě a vyhnout se problémům. Problémy zaznamenal v první části soutěže Barreda Bort, ten musel být takto tažen na laně. V 6. etapě dojel jako 114. propadl se ze 4. místa na 70. příčku. Dále bylo několik úrazů v této soutěži. Ruben Faria byl po 5. etapě 7., pak se zranil a nepokračoval. Nohu si bohužel zlomil také bývalý motokrosový mistr světa Volkner z Rakouska. Těch pádů bylo velké množství. Portugalec Goncalves takto spadl. To byl opravdu velký bourák, při kterém si pouze poškodil chladič. Goncalves ještě jednu etapu vyhrál, od 4. do 7. etapy se držel v čele, pak ale spadl po druhé a v 11. etapě byl konec jeho naději v soutěži. Stabilní výkony podával po celou soutěž Štefan Svitko, slovenský závodník. Vyhrál dokonce 10. etapu, tím udělal radost slovenským fanouškům motoristického sportu. Nejhůře dojel v jedné etapě 14. Jinak byl Štefan Svitko vždy v nejrychlejší desítce, což je opravdu obdivuhodný výkon. Meo byl na prologu velmi špatný, byl tam až na 102. příčce, postupně se sunul dopředu a vyhrál 2 etapy. Jedná se o špičkového závodníka, který byl několikrát mistrem světa v klasickém enduru. Pablo Quintanilla byl jedničkou Husqvarny, útočil na stupně vítězů. Jednička Yamahy, Helder Rodriguez vyhrál 12. etapu, takže také jel dobře. Když už jsme u té rekapitulace jednotlivců, tak Benavides vyhrál 3. etapu. Tady máme Francouze Mea, který spadl a poranil si ruku. To byl takový ten souhrn toho, co se událo až do dneška. Dnešní etapa měřila, tedy ta měřená část měřila 180 km.
My si řekněme, že čeští reprezentanti, dva, kteří zbyli v soutěži, ji dokončili. David Pabiška byl 33. Jan Veselý 63. Laia Sanz, nejlepší žena, jela tu dnešní etapu se zlomenou klíční kostí. Dojela 19. a 19. skončila i průběžně. Meo též bojoval s bolestí, dojel dnes až 70. Přesto zůstal v první desítce, skončil na 7. místě. Helder Rodriguez, ten zajel dnes třetí nejrychlejší čas, vyhrál včerejší etapu. Skončil ale v konečném účtování na 6. místě, měl minutu ztráty na 4. Benavidese. Právě toho sledujeme zde. Ten byl v dnešní etapě druhý. Skončil těsně pod stupní vítězů, pouhých 6 minut za nimi. Paulo Quintanilla skončil na tom třetím etapovém, tedy třetím konečném stupínku. Jistil si v té dnešní etapě bronz. No a Štefan Svitko jel svůj 7. Dakar, dojel tu dnešní etapu na 5. místě a jenom byl rád, že udržel tu svou druhou příčku. Je to vlastně jeho největší úspěch zatím na dakarské rally. No a jestliže jeho výkony mají stoupající tendenci, tak třeba příští rok by mohl bojovat i o tu absolutní špičku. Ja neviem, čo mám povedať, ja som strašne šťastný, že sa mi to podarilo, že som skončil druhý. Celý Dakar som išiel vpredu, čo je pre mňa veľké plus do budúcna. A samozrejme, chcel by som poďakovať svojmu týmu, Zlatkovi Novosadovi, Marošovi Kubačkovi, samozrejme doprovodu Marošovi Jacinovi a pánovi Totovi, že som mohol vykarálne spať a že sa mi mechanik dobre staral o motorku a samozrejme Marošo všetky veci, ktoré bolo treba. Samozrejme nemôžem zabudnúť. Samozrejme chcem poďakovať všetkým fanúšikom, ktorí nám držali palce a snívali tento sen až do dneska. A samozrejme svojej rodine, svojim sponzorom, bez ktorých by som tu dneska nebol. Takže všetkým týmto ľuďom chcem poďakovať za to, že som tu dnes mohol stáť a dúfam, že sa vidíme opäť na budúci rok. Ja nemám ani čo vám už povedať. Proste som strašne šťastný, že tento moment prežívam. Letošní ročník dakarské rally vyhrál Australan Toby Price, takto si užíval tu závěrečnou etapu, je prvním Australanem, který zde zvítězil. Bože, ani nevím, co říci. Ještě mi to úplně nedochází. Je to neuvěřitelný pocit být rekordmanem, jako vůbec první australský vítěz Dakaru. Je to úžasné a nemám slov. No a tady už můžeme vidět konečné pořadí této soutěže. 39 minut chybělo Štefanu Svitkovi k prvnímu místu. Řekněme si, že David Pabiška skončil 30. a Jan Veselý 71. Pouze dva čeští motorkáři z 5 dojeli až do cíle. No a my už se podíváme na vítězného Tobyho Price. Je to Australan, dnes zajel 4. nejrychlejší čas, v soutěži zvítězil. Loni byl nováčkem, letos už zapadl mezi tu absolutní elitu. Vůbec nepřekvapuje, že je mým nástupcem právě Toby. Už v loni to byl nováček s potenciálem umístit se na stupních vítězů. A pro mě to byl od začátku favorit na vítězství. Dakar není jednoduchá záležitost, zejména pro Australana, který je odtržen od skupiny Evropanů, kteří Dakarem žijí. Je to obdivuhodné. Má před sebou úžasnou budoucnost a myslím, že každý, kdo ho bude chtít porazit, bude mít problémy. V roce 2013 jsem si zlomil 3 krční obratle a teď mám 8 šroubů a 3 dráty, které mi v zásadě drží hlavu. Takže jsem byl velice blízko tomu, abych na motorku už nikdy nesedl. Ale mám veliké štěstí, že mohu pokračovat a být mezi kandidáty na dakarské vítězství.
V kategorii kvodu se objevili na startu 3 předchozí vítězové, Marcos a Alejandro Patroneliovi i Sonic. Byla tam spousta dalších závodníků. Tady je třeba Rafał Sonic, který nechtěl dát svým soupeřům kůži zadarmo, ale jestliže byly takovéto předstartovní hezké obrázky, tak v průběhu soutěže bylo těch hezkých obrázků méně. Viděli jsme tam technické problémy, které měl Sonic. Casale měl v jedné etapě také potíže se svým strojem, v další etapě havaroval, zlomil si klíční kost a odstoupil. Tady máme Baragvanata, je to jihoafrický závodník, který takto zajel do křoví, ale byl velkým překvapením tohoto závodu. Je to skvělé být na špici, škoda jen těch penalizací. Plus Karjakin byl na svém 3. Dakaru, tedy na 3. dakarské rally, jel relativně opatrně. Ani favoritům se nevyhýbaly pády. Pády měli Alejandro Patronelli, také Marcos Patronelli. Když se podíváme na to, jak to dopadlo v tom konečném pořadí kategorie kvodů, tak z vítězství se radoval Marcos Patronelli. Druhý dojel jeho bratr Alejandro a třetí už zmiňovaný Brian Baragvanat. Všichni jeli se strojem Yamaha. Vlastně v první sedmičce se objevilo 6 Yamah, byla tam 1 Honda na 7. místě a tu řídil Walter Nosilia. Karjakin jel, jak už jsme si řekli, na tom 3. Dakaru velmi opatrně a on až v té dnešní etapě přišel o 3. příčku. Předstihl ho právě Brian Baragvanat. To už je ta dnešní zmiňovaná etapa. Ruský závodník v ní přišel o bronz, no a od toho bronzu ho dělili 2,5 minuty. Dnes byl 3., ale 8 minut za vítězným Baragvanatem. Ten se dostal právě tímto vítězstvím v dnešní etapě na 3. příčku. Dobře se dařilo i bratrům Patroneliovcům. Alejandro sice dnes skončil 8. a Marcos 6., ale drží si 1. a 2. příčku konečného pořadí letošního ročníku dakarské rally. Takže vrátili se na trať po pauze a vyhráli 1. i 2. místo. Uvidíme, jestli si příští rok své pozice vymění. Pomalu, ale jistě se přesouváme ke kategorii osobních automobilů. Tam zhruba 60% účastníků dojelo až do cíle v Rosáriu. Pro některé to byla opravdu velká zabíračka. První týden soutěže patřil Francouzi Sebastianu Loebovi, který dokonce 3krát vyhrál etapu. Pak ale přišly slabší chvilky. Slabší chvilky měl i Španěl Nani Roma, který svůj speciál Mini utopil v blátě a přišel tak o šanci na medailové umístění. I další borci se potýkali s velkými problémy, ale pojďme za Sebastianem Loebem. Nikde není psáno, že nemůžeme bojovat až do konce. Chceme pokračovat v dobrých výsledcích. To byla slova Sebastiana Loeba po tom skvělém začátku. Pak přišly problémy. Nejprve se zahrabával v jedné z etap, přišla velká nehoda, no a Loeb přišel o vedení. Teď jsme se vrátili zpátky na zem. Drobné potíže měl i Španěl Carlos Sainz ze začátku soutěže, pak se dostal na 1. příčku a vypadalo to, že by si mohl dojet pro své další dakarské vítězství. Nakonec ale přišla porucha převodovky a s ní konec. Rally pro nás skončila.
Giniel de Villiers se stabilně přibližoval k těm nejlepším. Hlavně mu pomáhalo odpadání soupeřů. Pouze dvakrát v jednotlivých etapách byl mimo desítku nejlepších. Po 10. etapě se usadil na 3. místě. Mohlo by to být lepší, ale i horší. Velkým překvapením dakarské rally jsou výkony Fina Mikko Hirvonena. Ten vyhrál dokonce včerejší etapu a etabloval se pevně mezi první desítkou. Nasser Al-Attiyah z Kataru vyhrál dokonce 2 etapy. Byl obhájce vítězství, ale na Peugeoty letos zatím mini nestačilo. Jsem tu, abych bojoval o vítězství na Dakaru. Francouz Stefan Peterhansl je nejzkušenějším závodníkem ve startovním poli. 3 etapy vyhrál. V konci mohl zvolnit. Loeb i Sainz byli v průběhu soutěže před ním, no ale Peterhansl si byl vědom toho, že výsledky se počítají v cíli, takže se snažil před dnešní etapou svůj automobil šetřit. Dostáváme se k dnešní etapě a jejím výsledkům. Nejrychlejší byl Francouz Sébastien Loeb. Nic to nezměnilo na tom, že v konečném účtování obsadil v úvozovkách až 9. místo. Je vidět, že máme konkurenceschopné auto i na VRC etapy. Tato bugina je dobrým příslibem do budoucna. Fin Mikko Hirvonen zajel v té dnešní etapě 2. nejrychlejší čas. Skončil těsně pod stupní vítězů. Giniel de Villiers udržel náskok Fina Hirvonena. Skončil v dnešní etapě 8., ale celkově bere bronz. Měl náskok 2,5 minuty právě před Hirvonenem. Nasser Al-Attiyah jako v roce 2010 skončil 2. Dnes mu patřila 3. etapová příčka, no a konečné stříbro. Francouz Peterhansl byl dnes až 13. Jel hlavně bez risku. V konečném účtování měl před Nasserem Al-Attiyou náskok 35 minut. Je to jako vysvobození. Z mých vítězství na Dakaru řadím toto mezi 3 nejdůležitější. Za prvé proto, že jde o francouzského výrobce a o tom jsem vždy snil. A také proto, že je to mé 6. vítězství v autě a velmi důležité vítězství. V automobilové kategorii dojeli do cíle také 4 české posádky. Martin Prokop skončil 14., Miroslav Zapletal 16., Petr Jerie 32. a Tomáš Ouředníček 47. Stefan Peterhansl je doslova legendou dakarské rally. Měl na svém kontě 6 vítězství na motocyklu a teď si připsal 6. vítězství v kategorii osobních automobilů. Na motocyklu vyhrával vždy se značkou Yamaha. Peugeot je jeho 3. značka, se kterou dosáhl na vítězství. Jediné, co mne zajímá, je celkové vítězství. A tomu také podřizuji svou taktiku. Když jsme začali pomýšlet na účast Peugeotu na Dakaru, napadlo nás jméno Stefana Peterhansla. Tlak cítím pořád. Cítím ho, protože vítězství je naším letošním cílem. V posledních 2 letech jsme v Peugeotu tvrdě pracovali a chceme uspět. Proto ta nervozita. Myslím, že právě on byl první, kdo mi dával tipy na to, jak závodit v cross country. To jsem byl ještě mechanik v Paříži. Když přišel do servisu, aby nás pozdravil, tak na rozdíl od mnoha jiných skvělých motorkářů si přišel potřást rukou i se všemi mechaniky na dílně. V tom je výjimečný. Motivuje mne adrenalin, výzva, touha zapsat se do historie a samozřejmě si to užít. Máme auta, která se skvěle řídí, máme úžasný pocit z jízdy a to je základ všeho. Potěšení z jízdy.
A jsme u kategorie kamionů. Vidíme Martina Kolomého, který patřil k hvězdám letošního ročníku dakarské rally. Byť ten jeho výsledek nebyl takový, jako by očekával. Martin Kolomý skončil v této soutěži na 16. místě, ale to trošičku předbíháme. I v kamionové kategorii byl letošní ročník dakarské rally hodně složitý. Některé etapy se zkracovaly, některým závodníkům hořela technika obrazně, jiným doslova. První týden patřil z hlediska výsledků hlavně Versluisovi a nizozemským kamionům. 9. a 10. etapa mu příliš nevyšly, tam dojel na 9. místě a propadl se v průběžném pořadí. Nedařilo se zpočátku ani Kamazům, Mardějev nedržel tempo, byl ale vždy v desítce nejlepších, ale jen 2krát na stupních vítězů. Také další z ruských závodníků Eduard Nikolajev zůstal za svým očekáváním. Sice 3 etapy vyhrál, ale celkově byl až 7. Velice zkušeně naopak jel Nizozemec De Roy. 3 etapy vyhrál a nejhorším jeho umístěním byla 8. příčka. De Roy se držel v závěru soutěže ve vedení. Držel se ve vedení i před tou dnešní etapou, o které samozřejmě ještě bude řeč. Za ním, za jeho zády byl Ajrat Mardějev. Ten jel dobře druhý týden, ale to bylo celkem málo. Velkým objevem letošního ročníku dakarské rally byl Argentinec Villagra. Ten skončil nakonec na 3. místě. Čeští reprezentanti zůstávali v soutěži, tedy zůstávala jich tam většina. Do druhé poloviny nenastoupil pouze Aleš Loprais, který měl problémy s ložiskem v levém předním kole a po těch problémech musel uprostřed maratonské etapy odstoupit, jelikož nestihl start té druhé části té maratonské etapy. Toto už je ale Argentinec Villagra, jak jsme řekli, objev letošního ročníku dakarské rally. Dnešní etapa patřila Nizozemci Stacymu. Zajel v ní nejrychlejší čas, ale celkově skončil na 4. místě. Zmiňovaný Villagra byl dnes 6. Byl na stupních vítězů, byl na 3. místě. Druhou příčku obsadil Mardějev, no a zvítězil De Roy, kterému stačilo dnes dojet až na 7. místě. Pojďme si říct, jak na tom byli čeští reprezentanti. Z nich se dnes nejvíce dařilo Martinu Kolomému, jel rychle, skončil na 4. místě. Jaroslav Walter byl za ním o 4 místa, tedy na 8. příčce. Do nejlepší desítky se dostal také Martin Macík, ten skončil 10. Tomáš Vrátný zajel 20. nejrychlejší etapový čas, no a jeho týmový kolega Albert Lovera 30. Tomáše Vrátného potěšil i výkon Artura Ardavičuse, který zajel 11. nejrychlejší čas v etapě. Co to znamená pro celkové výsledky českých reprezentantů? Jaroslav Walter skončil soutěž na 8. místě. 11. byl Artur Ardavičus, který jede v týmu Tomáše Vrátného. 16. pak nakonec skončil Martin Kolomý, který dnes předstihl o 1 místo Tomáše Vrátného. Tam byl český souboj o tu 1 příčku, o tu 16. No a zapomínat nesmíme ani na Martina Macíka, který dokončil soutěž na 19. místě. S asistenčním kamionem byl v cíli klasifikován na 40. příčce ještě Robert Randísek. No a teď už se díváme na závěrečné záběry z letošního ročníku dakarské rally. My vám dnes přinášíme poslední letošní večerní zpravodajství. V neděli odpoledne ale ještě můžete sledovat dakarské ozvěny, ve kterých se ohlédneme za těmi nejdůležitějšími momenty letošního ročníku soutěže. Takže zůstávejte u obrazovek České televize, vychutnejte si ještě závěrečné dakarské ozvěny a brzy s motoristickým sportem opět nashledanou.
Partnerem všech, co do toho jdou srdcem, je Budweiser Budvar.